Quaerat laxis resonare vibris, mihi rage sorum, fabulitorum, solve voluti, nobile Nevím, jak dál. Mám pocit, že mi život utíká mezi prsty. Stárnu. Zhřešila jsem, otče. Obžerství. Piju, abych se nezbláznila. Závidím. Taky mám celulitidu. Jdi za světlem. Jedna fototerapie má obdobný efekt, jako byste navštívili současně kryoterapii, lymfodrenáž, celotělovou masáž a saunu. Omlazuje pokožku, redukuje celulitidu a strie, zvyšuje výkon, uklidňuje psychiku, regeneruje organismus, zvyšuje tvorbu kolagenu a elastinu, stimuluje funkci buněk a posiluje imunitu. Je to fakt boží! Doporučuje Michála Salačová. Jdi za světlem. Otče, ale vy už jste tu dnes byl? Když mě to dělá tak dobře,